Tak jo, takže dobrý večer. Já jsem Petra Dočekalová a dneska bych vám moc ráda ukázala svou obsesi a tou jsou skriptová písma. Mým záměrem totiž bylo stát se současným písmomalířem, který vytváří současná a nová skriptová písma a zároveň se snažím oživit a spopularizovat poměrně mrtvý obor písmomalířství u nás v České republice. Jako první bych vám ráda ukázala sešit skripty do výlohy, který to celé odstartoval. Já jsem se snažila sesbírat všechny možné existující československé publikace, které u nás vycházely k tomuto oboru, ať už to byly vzorníky, učebnice nebo jenom předlohy písmomalířství. Písmo se totiž u nás, nebo písmomalířství obecně se u nás učilo povinně na odborných učilištích a přípravných školách, které vychovávaly budoucí číšníky, prodavačky a především aranžéry, kteří se starali o výkladní štíty obchodů. Dnes tyto publikace nacházíme především jako učební doplňky těch zmíněných oborů. Já jsem z nich vybrala tři nejtypičtější představitele, ze kterých jsem vycházela. V prvním řádku můžete vidět štětcovou švihovku, nápisové písmo. Ve druhém řádku můžete vidět napojovaný monolineární skript stuhovka a ve třetím řádku pentlovku, což je skript jakoby vytvořený ze skládání jedné dlouhé pentle. Československá historie písmomalířství má vůbec hlubokou tradici, byl to uznávaný kulturní obor. Ovšem s poválečnou situací výlohy obchodů nahradily kompoziční krátce z konzerv a salámu a s nástupem digitalizace a nových tiskových technik tento obor vymizel úplně a dnes je již téměř zapomenutým řemeslem. A protože se písmomalířství na několika školách, opravdu málo školách, učí dodnes, rozhodla jsem se s touto situací něco udělat a začít navrhovat současná písma. Takže jsem začala transformovat původní československé abecedy a přizpůsobovat je více svému rukopisu. Používala jsem různé fixy a grafity nástroje tak, abych mohla nakreslit i metrový tah bez toho, aniž by mi došla barva, nebo abych se mohla spolehnout na svůj vlastní rukopis. Zároveň jsem ty písma transformovala tak, abych s nima mohla pracovat jako současně variable font, natahovat je, naklápět, kombinovat mezi sebou elasticky a naprosto volně. Inspirovala jsem se tím taky, co jsem viděla na ulici kolem sebe, takže vznikla různá derivace řeznických, bistroskriptů, ale taky grafity. Pro každý znak jsem vytvořila řadu alternativ a zároveň, i když se tady bavíme o písmomalířství, nejde o žádnou retrománii, ale spíše napsat ty písma rychle, účinně a vycházet přitom z nějakých historických skriptů. Tohle je moje pracovní, bývalá pracovní stěna ve studiu. Jakmile jsem takovouhle rešerší si prošla, vytvořila tu nuskic, začala jsem vybírat skripty, kterými píšu nejčitelněji, nejrychleji a naprosto bezprostředně. A z těch jsem následně vybírala písma, která jsem rozpracovávala do detailů v různých velikostech, nástrojích a technologiích. Z těch jsem nakonec vybrala 4 favority, která jsem zpracovala ve skeletu nebo v takové kostře, na kterou se navine libovolný tah vhodného nástroje. Kulatý, šikmý, plochý. To mi umožňuje s těmi písmy zacházet jak digitálně v současnosti, tak i ručně pro jakoukoliv práci na zakázce. Ve výsledku jsem tak vytvořila 4 písmomalířské skripty, kterými píšu pravděpodobně rychle a s naprostou jako plynulostí, které jsou vhodné pro úzké i široké nápisy, elastické ve všech možných nástrojích, velikostech i tvarech a barvách. A celý výsledek jsem představila loni v červnu jako svoji magisterskou práci na UMPRUM. Představovala jsem to jako celek o 18 ručně psaných plagátech, které ukazují fiktivní použití toho písma nebo vzájemné kombinace, aby bylo ukázáno, že ty písma mezi sebou opravdu se dobře kombinují. Není to ale úplně dodělané, takže budu pokračovat dál na doktorátu, abych to rozvedla do dalších variací. První naučené skripty se mě naštěstí prezentovat nebo učit se rovnou v kavárnách. Jako první z nich byla kavárna Mezi zrnky, kterou týden po téhle výmalbě prodali a přemalovali na bílo a je z ní kavárna Mezi zrnky. Můžete se tam podívat. A další byl Espresso bar Solista, kde jsem se zase poučila o tom, že nedokážu napsat skript jenom v jedné velikosti a musím ho umět v několika nástrojích, materiálech, technologiích, umět provést na skle, na dřevěné tabuli, na plexisklové tabuli, ale i na malých štítcích s cenovkami nebo na nějakými lístky na nápoje. Vedle toho jsem začala pracovat s Ambiente, takže pro jednoho klienta dělám v několika restauracích, ať už v Pane Nuovo, v SC, v Myšáku, píšu pro různé cateringové akce a hipsterské pikniky a mimochodem taky v kantýně, kde se zadávají navíc i popis na kosti.
Pro každého klienta se snaží mít ve svých skicách mimo svoji komfortní zónu. Skici provázejí ať už digitální, tak ruční lettering, ať už pro klienta, jako je restaurace, tak třeba jenom nápis. A i když v té komfortní zóně, v nekomfortní zóně vymyslím něco extra, tak si to klient většinou nevybere, takže ty skici zůstávají šuplíkové. Takhle mimo komfortní zónu už jsem dělala například ponožky pro B-Sox, tetování ultra pro Vladimíra 518 jeho novou desku, anebo den před otevřením dělala smaltovanou nebo klasickou emailovou výlohu knihkupectví Take, které otevřelo asi před 14 dny. Nejdivočejší z toho všeho ale asi bylo vystupování na Design Supermarketu loni v prosinci, kde jsem měla živý stánek a lidem na počkání psala, co si přáli. A bylo toho opravdu hodně a cílem toho stánku spíš bylo uvědomit společnost o písmo malířství obecně, což se nedělo, spíš chtěli jako B1-čkové plagáty s vlastním jménem na pozadí. No a v budoucnu bych ráda představila ty skripty online, abyste si je mohli stáhnout, mohli s nimi pracovat a udělat jako fonty. Než to ale udělám, tak jsem navrhla aspoň sadu mini letteringu jako aplikaci pro iMessage do iPhoneu. Jmenuje se to Script Sticker Pack a funguje to na bázi stickerek. Můžete si je normálně stáhnout právě teď na App Store, první pod názvem Script Stickers Petra D a Script Stickers Typecon a posílat je ve vašich SMSkách úplně běžně. Ta druhá je zadarmo, takže se to nemusíte bát stahovat. Takže děkuji vám za pozornost a hezký zbytek večera.